Jak by vypadal můj ideální tým Realu Madrid? S návratem Zidana vzniká spoustu otázek. Co bude s Iskem nebo Marcelem? Odejde byl s Benzemou? Kdo bude chytat? Přijdu hvězdné posily Hazard s Eriksenem nebo někdo jiný? Chystá se i nějaký možná překvapení? No, to všechno si dozvíme v dnešním Práža manažer. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičen TV. Yeah. Další prážo manažer je tu a dnes toho bude na probírání fakt spoustu pokusím se podívat, jaký změny bych udělal v Real Madrid já, ale budu brát ohled i na působení Zidana a jaké preference by mohl mít on. Pokud chcete i další díl Práža manažer, tak tam dejte 2000 lajků a do komentářů napište jméno týmu, o kterém byste chtěli další Práža manažer. První otázkou je, kdo by měl chytat. Osobně jsem o Courtoisovi nebyl přesvědčený už před jeho příchodem a zatím moje očekávání jenom naplňuje. Ani zdaleka není oporou Realu Madrid, ale na druhou stranu je potřeba říct, že je to stále mladý brankář, Navíc Real má problémy někde jinde, takže Goldman není úplně prioritou. Nicméně bych nechal celou situaci mezi brankáři otevřenou bez jasné jedničky, protože na vás podle mě není o nic horší než Kurto a jenom má nevýhodu, co se týče věku. Kdo je podle vás lepší brankář? Dejte mi jde do komentářů, jestli by ve vašem týmu chytal Kurtoa nebo na vás. Co se týče obrany, tak jsem přesvědčený o odchodu Marcela a měl jsem rozepsaný Praža manažer <laughs> asi dva týdny zpátky, ale příchod Zidana úplně všechno změnil a stejně tak i moje uvažování o daném týmu. Ale počítám s tím, že v tomhle případě Marcelo zůstane. Zbytek obrany je asi jasný. Karvakhal patří k nejlepším pravým backům na světě, Varen je zase jeden z nejlepších stoperů. No a u se mám sice svoje výhrady, protože nevždy se na ní dá spolehnout, co se týče karetních prohřešků nebo pozičních chyb, ale nikdo mu nemůže vzít, že je to lídr a podobně silné osobnosti, jako je Ramos, v týmu zkrátka potřebujete. Jako kapitán je naprosto ideální, protože je to obrovská osobnost a v kombinaci se skvělým Varanem to podle mě nebude problém. Navíc už je podepsaný talentovaný stoper Militao Sporta, kterému je stále pouhých 21 let a očekává se, že postupně nahradí právě výše zmíněného Rámose. Ale osobně si nemyslím, že by to bylo hned následující sezónu, spíše postupně bude dostávat minuty a možná až od té další sezóny nahradí v základní sestavě Sergio Rámose. V obraně to bylo teda celkem jednoduchý, ale půjďme pomalu na zálohu. Konkrétně budeme muset vybírat i rozestavení. Vzhledem k tomu, že už týmu není Ronaldo, tak je potřeba na to brát ohled už v záloze, protože tým zkrátka musí hrát jiným stylem a při výběru celého týmu jsem bral ohled i na to, aby se mohlo hrát minimálně dvěma různými rozestaveními. Vzhledem k tomu, že už týmu Ronaldo opravdu nebude, očekávám, že se bude hrát více kombinačně středem hřiště a bude se klás menší důraz na centrované míče. I proto jsem do základní sestavy nezvolil Kasemira, který je sice směrem dozor fantastický, ale naopak má problémy v práci s míčem a je prostě schopný pokazit i tu jednoduchou přihrávku. Na druhou stranu je taky schopný dát luxusní křižný pas, ale zkrátka v práci s míčem je příliš pomalej. Proto bych na jeho post raději zvolil Kovačiče, který momentálně hostuje v Chelsea, kde teda příliš neosonil, ale z mého pohledu hraje na špatný pozici. Nikdy to nebyl a nikdy ani nebude ofenzivně laděný hráč, který vám bude dávat góly nebo posílat finální přihrávky. Za to ale Kovačič vyniká v cirkulaci míče, dokáže zrychlit přechod do útoku, je to skvělý dribler a zároveň i dostatečně silný při bránění. Já osobně v něm vidím totálně top defenzivního záležníka, který zatím pouze nedostal šanci na správném postu, ale až ji dostane, nikdo ho ze základu podle mě nevytlačí. Párkrát už zde nastoupil v minulosti pod Zidanem, ale jak jsem zmiňoval na začátku, hrál se trochu jiným stylem, pro který byl Casemiro platnější. Ale po odchodu Ronalda bych zvolil do základu spíše Kovačiče a uvidíme, jestli to Zidan uvidí stejně. Co se týče pozic nad ním, tak bych se sestavě nahradil také Modriče. Ne kvůli výkonům, pořád je na ní spolech a hraje podle mě velice dobře, ale na začátku příští sezony už mu bude 34 let, takže má Real vlastně poslední šanci ho nějakým způsobem speněžit a co si budeme povídat, na nákupy ty peníze budou potřeba. Zároveň co se týče generační obměny kádru je důležité, aby se tým okysličil. No a proto zde máme moji první posilu, kterou je Christian Eriksen z Tottenhamu. Pro výběr Eriksena mě vedly dva klíčové body. Jednak je na středního záležníka celkem gólový, což real od záležníků bude potřebovat, ale zároveň se letos stáhl hlouběji do středu pole a několikrát nastoupil dokonce ve dvoučlenné záloze, což je pro mě důležité primárně z pohledu případné změny taktiky, ale k tomu se ještě dostanu. Každopádně Eriksen dlouhodobě ukazuje vysokou výkonnost, navíc Tottenham není úplně ten ten top top klub, ta top top špička, takže se očekává, že postupem času ty nejlepší hráči prostě budou odcházet. Navíc, pokud vás chce Real, asi se dvakrát nerozmýšlíte. Jak byste se zachovali v jeho situaci vy, kdybyste hráli za Tottenham, ale chtěl by vás Real? Zůstali byste v Tottenhamu? Nebo byste zkusili štěstí v reálu? Dejte mi vědět do komentářů. Druhého středního záležníka si udrží Tony Cross, na kterého se sice v posledních měsících strhla vlna kritiky, že je pomalý, neohrabaný, ale to není žádná novinka. Cross byl takový vždycky, ale důležité je, jaké hráče má okolo sebe a pokud si to má s kým narazit, je to jeden z nejlepších středních záležníků na světě. S ním je přechodová fáze mnohem rychlejší, navíc dokáže poslat dlouhou kolmou přihrávku a v novém systému by se měl tlačit podle mě i více do koncovky, protože střel z dálky má parádní, pouze ji v reálu doteďka tolik nevyužíval. Každopádně, pokud máte v týmu krose, těží z toho všichni okolo. Možná to na hřišti není tolik vidět, ale jeho práce s míčem a primárně rychlost, s jakou přihrává a přesnost, a v neposlední řadě správně volené přihrávky, tak těží z toho celý zbytek týmu. Nezapomínejme ani na to, že při startu kariéry ještě na hostování v Béru Leverkusen a později i v německé reprezentaci hrával ofenzivního záložníka, takže on ty goly dávat umí, jenom se musí více tlačit do koncovky. Jediné, v čem v záložní řadě vidím problém, jsou náhradníci. Respektive z potenciální trojice Casemiro Jorente Sebajos je jediný Sebajos kreativní, První dva jmenovaní jsou primárně defenzivní záložníci, což by mohl být problém, pokud se například zraní oba střední záložníci najednou. Jo. Každopádně jednou z variant by mohlo být stažení Iska hlouběji do středu pole, což je post, na kterém nastupoval už pod Ancelotym, takže si myslím, že by to nebyl nějak extrémní problém. Zároveň je tu pořád ještě talentovaný Valverde, u kterého se zatím čeká, jak se projeví. Na podhrotu by měl mít místo Isko, u kterého to vypadalo na jistý odchod z Reálu, ale nakonec skončil Solary a situace okolo Iska se naprosto otočila. Právě on by měl být jedním z těch hlavních klíčových hráčů nového Reálu a konečně by měl mít pozici rozdílového hráče. Náhradu za něj by byl Asensio, další vysoce kreativní hráč, velice talentovaný, který sice neustále roli klíčového hráče, ale v pozici náhradníka může být velice prospěšný a postupně se vypracovat i do základní sestavy. Zároveň to bude projítka reálná konkurence o základní sestavu, což je důležité, aby na sebe hráči tlačili a museli neustále předvádět lepší a lepší výkony. V útoku bych zvolil další dvě posily. Roli staženějšího útočníka s volnou pozicí bych dal Hazardovi. Není to klasický útočník, ale vidím v něm velký golový potenciál a navíc ve svých hře potřebuje volnost a až v momentě, kdy tu volnost dostane, tak předvádí nejlepší výkony. Takže tahle pozice by pro ní mohla být naprosto ideální. Pozici náhradníka by zaujal talentovaný Vinicius, který má stále všechno před sebou a není potřeba na něj vytvářet tlak jako na klíčového hráče, že teď hned v 17. musí hrát v základu. Může se postupně učit od těch nejlepších a zároveň u toho samozřejmě pravidelně nastupovat, ale s tím, že tího úspěchu je zatím na bedrech někoho jiného. To je hrozně důležité pro psychiku toho hráče. Stejně jako to je u Asensia, tak oběma by to mohlo velice prospět. Oba dva budou hrát velice, velice dostatečně, ale nemusí hrát každý zápas a nemusí hrát každý zápas od začátku prostě ten mediální tlak bude na někoho jiného a těmhle mladým hráčům by to mělo prospět, aby postupně se zlepšovali a potom už jim to přijde prostě přirozený. Hlavním útočníkem by v mém systému byl Mauricio Icardi. Dlouhodobě dává goly v Interu a podobného zabijáka Real nutně potřebuje. S nákupem Eriksena nebo Hazarda a zařazením Iska do základu se ještě zlepší přechodová fáze, ale potřebujete i přirozeného střelce, kterým by měl být právě Icardi. Záda mu bude krýt Benzema, kterého jsem sice v minulosti několikrát kritizoval, ale to bylo z důvodu, že byl útočník číslo jedna a Benzema prostě není dostatečně dobrý útočník v pozici číslo 1 pro Real Madrid. V pozici náhradníka je ale pro mě naprosto ideální a kvalitní hráč, který může na Ecardho ale vytvářet tlak, pokud by se mu nedařilo. Za mě dokonalá rovnováha. Zde se mám tedy představil můj ideální tým Realu, kdybych je trénoval, ale podstatné je, aby tenhle kádr byl flexibilní. Nejedná se mi teda jenom pouze o základní sestavu, ale taky o náhradníky a celkový výběr hráčů, kteří můžou hrát na několika pozicích. Se stejným kádrem se dá totiž jednoduše přejít na 4-2-3-1, s tím, že by ze sestavy vypadal asi Kovačič a uprostřed hřiště by zůstala dvojice Cross Eriksen, což je samozřejmě otázka, zda by to fungovalo po defenzivnější stránce, ale případně může Cross -e nahradit defenzivnější Kovačič, ale na rozestavení 4-2-3 by to nic nezměnilo, což by uvolnilo místo v základu pro jednoho z dvojice Asensio Vinicius. Oba jsou schopni zahrát na jakémkoliv ofenzivním postu a je to další taktický prvek pro Real. To jsem zde chtěl pouze zmínit, abych jenom připomenul, že nejde jenom o tu základní sestavu, ale o komplexnost a pružnost celého týmu. A například takováhle sestava se může využívat proti těm slabším soupeřům. Dej mi vědět, jak by vypadala tvoje sestava a jaký hráče by si koupil do současného reálu, aby se dostali více nahoru. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem a pro dnešek už je to všechno. Tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj, ahoj.